Čau lidi, jakoby, tady si uděláme video o zase Shopaholic Adele. Jako co to je s ní? Že bude mít hned nový vztah, potom co udělala s tím Žížalou. Tak jakože asi Adele je trošku freaky, no. Tak jako co se dá čekat, když to je Shopaholic Adele, ne teda Fashion Adele. No, jakoby, to jsem nečekal, že půjdu z toho s Ondy Mikulu. Prank time! I'm not idiot! Oh, Jako to nikdo asi nebude čekat a nikdo nečekal. Tak můžeme se jakoby kouknout na jejich TikTok. Já jsem viděl pár jako videí a už jakoby nechci žít jakoby, no. No, tam se prostě vám to ukážu jako. Tak jakoby ten jejich učit se jmenuje Mikulovi. No a to video jako mě narazekalo. Čau. Já teda nevím, jak to říct, ale budeš se mnou chodit? Prostě co to je? To je za kombo. To jako by mě nenapadlo ani... Nevím. Prostě, co to je? Na to dám slov. Jako co to prostě je? Ty Adele jakoby je fakt jak mluvit do zdi prostě. Že ona si jako furt bude chtít proslavit nějak. Ještě víc a víc. Tak jdem se kouknout na jiný TikTok, třeba to bude lepší. Jdem se kouknout na jejich první TikTok. Třeba to bude lepší. Byl to špatný nápad, co to je do píči. Jako, co to je prostě? Jako, proč bys to kombo? Jako ten jejich TikTok, co to je? Vztah 29.10. 2025. Jako proč? Prosím, proč? Však Ondy Mikulovi jakoby je 50, ne? Nebo 40, co to je? Tak to končím. Kdybyste neznali Ondy Mikulu, tak jakoby vám to tady nějak předvedu. Má 36 milionů sledujících. On už má v bio, dostal. A je. A já se vám ukážu jako jeho nejnovější video. Já jsem ho viděl, a jako. To je jeho video. Z jeho videa jsou jako věrce. To jsou nějaký takovýhle. Honzíček, 36 milionů followers, to má pravdu. Jakoby Ondy Mikula ještě jakoby se proslavil jakoby jedním TikTokem, který určitě znáte. Dík. Brácho, doslova to si děláš pranky sám na sebe. Doslova si dělal pranky sám na sebe do píči. A teď chodíš s ní. Hej, tak to... Hej, jako ten internet fakt úplně do prdla. Takže český bizár už jakoby, nevím. Nevím, co ještě přijde, co ještě může přijít. Jako to je v píči prostě tohle. Jako prostě... Ondy Mikula si dělá pranky sám na sebe a Adela si kouří někde hady. Takže jako to je dvojka ty píčo. Ale prostě stejně Adela hned to furt to samý. Ona si najde borce a zase s ním rozejde. Protože prostě je prostě úplně dementní na hlavu. Já nevím, proč má jakoby přístup k sociálním sítím. Však má jednociferný IQ. Doslova no jako Ondy Mikula, to jakoby to on moc lepší, když dělá jakoby pranky sám na sebe a má jakoby nějaký dluhy. A doslova on měl i kauzy, že
prostě dal na sebe vymlazovací filtry, aby jakoby, čekaj, má tak třeba 40. To je na tom to nejhorší. Že jako, on vypadá třeba na 20 a je mu 40, nebo kolik má. Čekajte, já si to najdu. Kde je Mikuláš věk? Věk 18 let podle informací z roku 2019. Okay. Jakoby Ondřej Mikula vystudoval, který vystudoval gymnázium v Ostravě. Jo. Tak jestli Ondřej Mikula má jakože Gimpl hotovej, tak já jsem zubní víla. Já nevím, 24 teď. Tak to je konec tady to. Kolik je Adele? Je 32. Šopaholik Adele 32. Čeká, jsem myslel, že je třeba 48. Čekaj, jako, co to je? Proč oba dva vypadají úplně na svůj věk? Co to je? Koukneme se ještě to, jakoby Adela má to. Adela má na svém profilu ten popisek. Jen do tebe jsem zamilovaná a to moc. Jo, a jsou spolu ani ne týden. Tak to je taky dobrý, no, když už ho miluje po týdnu, tak jako to je taky dobrý, to je skvělý přímo. To je úplně vztah, jako vztah podle mě tím vydrží jako na životí. Jako tohle, jakoby vůbec neskončí jako každý vztah, to je vůbec není pravda. Skončí to do smrti, budou spolu furt, vůbec si jako podle mě jakoby nevyužívá, aby jí dělal sledovanost. Aby musel, protože on je jako docela mrtvý, jakože přijde. Tak jak tohle by bylo nějak jako celý tomu bizáru. Nechápu, jak prostě se ty dva mohly dát dohromady jako z ničeho nic. To jsem fakt jako nepochopil. Tak jakoby do toho zažraný nejsem, bych jako sledoval každý Adély pohyb, jakože každý Adély pohyb, jako to fakt jako ne. Ale tak přeje mít to všechny, že jo, samozřejmě. Ještě aby ne, je šťastná, tak jako přeju jí to. Doufám jako, že to vydrží navždy podle ní, když ho bylo jako po týdnu. Doufám jako, že to fakt jako bude super. Fakt jako jí věřím, že to vydrží prostě navždy. Prostě tohle musí vydržet. Ten vztah bude nejdelší až do smrti.